Tak. No, poslušný. Tak. Nebude dít. Čem to je teda zápas? Já teď nevím, čím to je zápas. No, já ti budu držet. To jsem nedělal. Ona celá vlastně rodina, vlastně Kotláru, to je ten vlastně... Takže vyčkává stále možná a zavalení. Co to je? Regina udělala zakázaný držení dresu. Co to teď je za... Jako tank, to je síla! Váha, to bych tě viděl. A dělej na ty pořád. Na ty rozočí, co opryn. 15 vteřin. 10 vteřina. 10 vteřin. Nedokopnutí. Poslední 4 a půl. Tak to už je únava, podle mě únava. A tady dokázala